Tohle není pokus o vlog, tohle je vlog. Já jsem 3D World, dělám hudbu, na tomhle kanále jsou 2 moje songy, ale když se prokliknete na moje videa, tak jich tam bude víc. A chtěl jsem vám ukázat koncík, nebo přípravy na koncík, na který je to vlastně můj jakoby historicky první booking, kam mě někdo zabukoval. Mě vyloženě jakoby moje jméno. Takže je to pro mě taková zajímavá životní událost a i vlastně proto jsem si řekl, že by možná bylo zajímavé to zdokumentovat aspoň pro sebe a třeba to bude mít nějakou historickou hodnotu. Uvidíme. Řekl jsem si, že možná bych si mohl dát takovou challenge a zkusit si poprvé v životě zahrát s kapelou. Takže můj vlastně úkol, který jsem si sám zadal, byl to, jak udělat svoji show tak, aby šlo zahrát s kapelou. Našel jsem pár lidí, se kterými jsme zbouchali tracklistu naší show. No a tak nějak se na to připravujeme a já doufám, že to zandáme, uvidíme. Jakože dohromady jsme měli nebo jako budeme mít třeba zkoušku a půl, což je docela málo na to, že jdeme hrát jakoby show s kapelou a měli bychom být nějak jako synchronizovaný, nějak jakože sladěný a tak, ale kluci jsou dost šikovní, mega mě to překvapilo a myslím si, že by to mohlo být docela dobrý, že bychom to nemuseli úplně posrat, takže it is what it is. Tohle je takovej první vlog, první booking, první show s kapelou. Hodně poprvé, je tady hodně poprvé v tomhle videu. Pokračujeme v dalším střihu. Byla to dlouhá noc, ztratil jsem se trochu ve tmě, už je dost nad ránem, nevím, co dělám cizím. Co se vlastně jakoby teďka děje, je to, že je máme, co máme? Máme čtvrtek. Já jsem na čtvrtek na večer domluvil den před koncertem vlastně jakoby finální zkoušku, tím, že se sejdeme konečně ve full sestavě DJ, kytara, bicí a já. A měli bychom vlastně zandat show, kterou jsme tak nějak jako celou dobu připravovali, nějak postupně ladili s lidma a tak. A teďka to jdeme vyzkoušet poprvé všichni dohromady. Tak jsem mega zvědavý, jak to bude znít, jak moc nebudem sladěný a kolik věcí bude takových, že nad tím musíme trošku popracovat. Uvidíme. Mám z toho takovej pocit, asi je to vždycky divný, když jdeš hrát vyloženě před lidi, který nevíš, jestli jsou tvoji fanoušci, nejsou. To je prostě takový, jakože že nevíš, nejsi si tím úplně jakoby jistý, ale já doufám, že tu energii, kterou jakoby tím hraním těm lidem dáme, takže vlastně jakoby zabijem ty pochybnosti a že by to mohlo být dobrý. Čau Matěj, já točím vlog. Ahoj! Vzal by si takhle telefon do ruky a představil ses a... Já koukám do kamery tady. Ahoj, já jsem Matěj, nastoupil jsem k Petrovi do auta, k 3D Worldovi do auta a dneska jdeme zkoušet a já budu mačkat čudliky jenom. Takže jsi co? Nejméně důležitej. No jsi nejvíc důležitý. Už přepínat autotune, kámo. Ano, a budu přepínat autotune ještě no, nesmím to posrat. Ahoj. Přijeli jsme pro Ondru, ten hraje na kytaru, ale není tady. Můžeš. Kamoču, já natáčím vlog. Kdo jsi? Čau. Co děláš? Já jsem kytarista. Kamo, A hraju na kytaru. takhle sexy kytaristu máme, čím na to, kámo. Otevř mi ten kufr. Jeli jsme se podívat na místo, kde vlastně budeme zítra hrát. A aby jsme trošku jakoby nafílovali tu atmosféru a tak. A pak ještě pojedeme vyzvednout Bořka, který hraje na bicí a pojedeme zkoušet. Zní to tady docela dobře, cítím se tady dobře, je to Burza 4. Pozvat vás nemůžu, protože to vyjde dlouho po tom, co ta show bude, ale mám z toho dobrý pocit docela, bude to zajímavý, takový alternativní místečko. Bereme věcičky z autíčka, potkáme se s Bořkem někde tady, ne někde, někde v tomhle parčíku
1, 3, 1, 9, 4. 9, 4. Hashtag. Hashtag. No, já se s tím domlouval s tím dítkem přímo na tu zkoušku další. A tady ještě jednou, kámo. Týpek to prej umí z paměti, takhle. 1, 3, 4. To je jako někoho, že jo? No. 1, 3, 1. No, přesně. 9, 4. Hashtag? Kámo, co? Ty si děláš prdel. Doufám, že si pamatuju, že to byl základ. Doufám, že tady nestrávíme zase třeba 1,5 hodiny vybalováním a zkoušením 20 minut, ale snad to bude v pohodě. Jo, no tak jeden, tak uvidíme. Počkej, co se ptal teď? Že jakoby jeden vypojíme. Jo. A je tam místo na jako 2 Tohle, opusky. no, že ono to... Protože je freak, dobře ví, že má co nabít, no. Nebudu se bránit, baby, keep going, dobře ví, že mě kafí chvír, no. Nosí se po zemi, protože je freak, dobře ví, že má co nabít, no. Baby, hoří jako No, takže jsme právě to zkoušeli, hoši. Jaký to máte pocit? To vole paráda, boys, ty vole. Ty jsi čo? Máme zítra, ty vole, show, ty vole. 2025, ty vole. Rap and rock and roll, ty vole. Ne, ale jakože bál jsem se, ale podle mě to bude mega. Jakože bude to legendární moment, protože to je první show jako v vozovkách s kapelou. A kdo tam nebude, tak promarnil prostě ten legendární moment právě. Přesně, aby mohl říct, znal jsem Draka ještě předtím, než byl slavný. Přesně, kámo, přesně. No nic, tak budeme pokračovat asi zítra, no. Jdeme spát, jsme ready. Hele, Ahoj. Dobré ráno, krásné ráno, takže teďka jsem se probudil. Máme tady den D, den S, den show. Spal jsem mi docela dobře, spal jsem docela dlouho, je 11:30. Dávám si tady trošku čileček s hudbičkou, nějaké přípravečky. Asi se oholím, protože to je divný. Udám si trošku účes a hodím se do freshe. Půjdu dopřipravit ještě nějaké věci na show, pak se sejdu s klukama. Doufám, že to bude fakt dobrý. No nic. Ahoj. Snad už vypadám trošku víc jako člověk. Ještě si tady dám takový final touch. Chill. Takže já jsem zabalený, připravený na to vyrážet pomalu. Vzal jsem si svoje show boty. V batohu mám zvukovku, kompa, všechno potřebné pro to, aby jsme odehráli show. Jdeme na to asi, no. Mega se těším. Kolikrát srdce sekundu vrázím, to už je nezabiješ, to už je jenom zraníš. Dole na dně chytám druhej den, když svůj svobodu a práva bráním, to už je nezabiješ, to už je jenom zraníš. Když do ní zrovna padáte, snažíš se slunce znovu najít. My už jsme na místě u burzy, kde jsme se byli včera podívat, jak to tady vlastně bude vypadat. Ukážu vám venkovní stage, která tu je, taková malinká, dělaná, asi nějak takhle. A my vlastně budeme hrát tady vevnitř, v tom prostoru. Tady mám svoji kapelu.
No a my budeme hrát tady. Na tomhle místě. A nikdy nechci s temnou věřit láska. Kdyby se mi každou noc, konec dávnej noční můry. Život čekáme, za často vysí jen na vláska. Hodím si každý vteřin, kdyby se mohl tak se srdce na bům. Pro každý hodinu nedostal tu šanci. Vezmi můj život je takový zmatek a taky se často ztrácí. Máme tady dva nejvyšší kapitalisty na světě, který znám. Až jak se těšíte na show, co? Hodně. Imperialistická show. Těšíme se moc. S Péťou dáme dneska poprvé vlastně Město bez andělů s kapelou. Dáme, těším se na Město bez andělů, konečně s kapelou. Tam učím, jak je hezky, co? Tady s Péťou jsme našli takový banner, kde je napsáno, že Petr, Město bez andělů tady. Banger. Přípravy na show plně proudu. To. Ondra Černý na kytaru, dámy a pánové. Ondřej Svoboda na bicí. A Big Daddy Mate jako DJ. Bavíte se dobře? Tohle je United Island. Doufám, že se ti teď usíná sladce. Společně se naše šance vždycky zvýší. Společně se naše šance vždycky zvýší. Děkuju moc. To je všechno. To jste skvělý publikum. No. Jelikož se mi včera večer už pak by byl telefon a už jsem nestihl nic natočit, tak jsem tady dával jenom nějaký videjka, jak to tam vlastně vypadalo. A tohle je vlastně jakoby konec vlogu. Já chci jenom říct, že ten zážitek byl neskutečný. Já jsem si to extrémně užil, myslím si, že to byl legendární moment pro mě v tom smyslu, že reálně to byl můj první koncert vyloženě s kapelou. To bylo fakt silný a strašně silný bylo vlastně i ta reakce těch lidí. Sice jich tam bohužel nebylo tolik jako u kapel přede mnou. Hrál jsem docela pozdě, takže chápu, že to pro lidi mohl být jako nepřijatelný čas. Ale i tak si myslím, že jsme s klukama docela zabili a že to bylo vlastně dost dobrý. Říkám, ta reakce těch lidí, která potom byla, co za mnou přišli a tak mě strašně jako nabila mě brutální energii a utvrdil jsem se v tom, že to asi fakt má jako smysl. A já doufám, že budu mít víc a víc příležitostí pro to se dostat k nějakým svým novým fans a vystoupit na podobných příjemných akcích. Takže já doufám, že jste si to užili, je to takovej dost amatérský vlog, všechno točím takhle na telefon, na dlouhou nataženou ruku, tak doufám, že to je aspoň trošku přijatelný formát. To nevypadá jako úplná. Moc děkuju všem, kteří dorazili, všichni, kteří mě přesdíleli na sockách. Moc děkuju klukům, že to se mnou dali, že to se mnou nacvičili celou tu show. A
Jsem vděčný. Výplaty rodiče ve stresu, je tak těžký se pocit